připadá do tři neděli. Máme nějakých půl jedenácté. Já už mám tady nachystaný oběd, umyté nádoby. A dneska bych chtěla udělat perník. Tak bych vám dala recept. A po dlouhé době, já jsem myslela, že jsem od termoflašky tu gumu ztratila. A po dlouhé době jsem byla našla v kuchyňské lince. Chtěla jsem si vytáhnout plech na buchtu a bylo to tam. Já mám lidi takovou radost. Neskutečné. No dívejte na to. To patří sem. Ty brďo, mám takovou radost, že si do té flašky můžu dělat zelený čaj. Tak já jsem úplně nadšená, že ji nemusím vyhodit, ale budu si opravdu dávat na tady tuhle gumičku pozor. Já už jsem myslela, že tu flašku vyhodím a nakonec jsem to našla v kuchyňské lince. Tak super, no. A tady už mám nachystané dneska řízečky obalené. Tady mi zbylo vajíčko, mouka a strouhanka, tak tady jsem si udělala placičku. A tady už mám nachystané brambůrky a udělám ještě ke kafíčku perník. Přemýšlím, jestli mám dát nahoru čokoládu se strouhankou, ale ne. Něco rychle k kafíčku. A nedám to na veliký plech, ale zkusím to dát do plíšku, aby ta buchta byla vysoká. A zkusím tam dát, jedna paní mě tady na YouTube radila, jednu lžičku sody. Tak vyzkouším, doufám, že mě ten perník nestvrdne. A dneska jsem měla chuť se nalíčit, tak jsem použila tady tuhle paletku od Petry. Já ty její paletky miluju. A zjistila jsem, že mám všechny řasenky vysklé, takže příští týden nalítnu do obchodu a koupím si řasenky. Tato už je, tuto už dodělávám. Tady tuhle taky. Tady táhle je nová. Tak zatím se budu líčit řasy s touhle L'Oreálkou. Ne, to není L'Oreal, omlouvám se, to je Max Factor. A ještě bych tu měla mít někde. Tady od Essence. A tady vlastně od Oriflame. A tady mám taky Petru. Tak ta Petra už je taky na dodělání. Toto mám z Oriflame, ta je plná. A tady tato je, tady tahle je už prostě taky hotovo. Takže v tom udělám pořádek. A uvidím, no. A dneska jsem použila už tady tenhle nový rimmel. Je perfektní. Krásně, dala jsem tam trošku, krásně zakryje, neleze to do poru. Je tam, ještě máte tam jako bonus SP 20. Tady tenhle už se koupit nedá, tady tenhle už byl do prodej, ale ráda vyzkouším tu novou verzi. Sice stojí přes 300, ale za tu cenu se to dá. A jsem ráda, že jsem ho tady tenhle rimmel mohla zkusit. A co mám ukázat? Včera jsem dělala pořádek, protože jsem měla nahoře ve skříni ještě zbytek krabice kosmetiky. A našla jsem tady tohle mydlo Nivea. Je to mydlo na obličej. Je to bez vůně, tak vlastně na dnes máte kdyby použití, že si to máte namydlit v rukách a umýt si s tím obličej, nevysušuje. A je to perfektní. Musím si na to koupit, aby si to tady mohla položit na umyvadlo, pod mydlo nějaký ten. Na odkápávání to mydla nějaký ten mydelník. Podívám se u nás v Hradišti. Tady vidíte složení. Napište mě,
jestli to někdo používáte. Je to, tady píšou, že je to přírodní mydelko na obličej. Tak říkám, tak ráda vyzkouším. Mám ho dlouho. Tak už byl čas. Tak jsou ráda, že se mě mydelko dostalo do ruk. Takže dneska už vyzkouším tady tohle. Je to taky si roztahle. Tak jsem nedošla na to, jak to trošičku cvrknout. Už jsem došla na to, že když tady tohle, jak kdyby to kolečko posunu nahoru, tak se kleštičky zavřou. Tak musím se zeptat holek, jak to v práci, jak to funguje. A hned to vyzkouším, zkusím to obrátit, tak doufám, že mě to půjde, no. A tady už mám připravenou na perník. Cukr, hladkou mouku, mléko, olej, vanilkový cukr, jedlou sodu, kypřící prášek, cukr, moučka, kakao a jedno vajíčko. Tak to jdu a jede, a hlavně to hrníčkovat, tak jeden hrnek. Všechno to jdu smíchat a dám to péct. Právě do těch surovin, jak jsem tam dala hladkou mouku, cukr, kypřící prášek do perníku, vanilkový cukr a kakao. Tak jsem to promíchala a dala jsem tam hrnek mléka, hrnek nebo 3/4 hrnku oleje a vajíčko. A udělala se mě taková hmota. A je to rychlovka. Šupnu do plechu a dám to péct. Takže to je dneska můj obídek. Vepřový řízek a šťouchané brambory. A krásně to voní. Už si jdu do toho pustit, už mám na to velikou chuť. Pokud právě taky jíte, já nevím, kdy si to video budete pouštět, tak vám přeji taky dobrou chuť. Takže perníček se mně povedl, kdybyste cítila, jak to krásně voní, ještě je teplučky, ale já ho asi z vrchu natírat nebudu, já ho jenom asi pocukruju. Zkoušela jsem dodat do kulatého plechu, protože kdybych to dala zase do toho velkého plechu, tak bych to měla nízka, vidím, že už ho budu mít vysoký. A v týdnu stejně musím do Pepka, tak tam mám vyhlídlý menší takový plech, tak to na perníčka, na takové buchty bude stačit. Tak hned po výplatě si pro něho pro plíšek menší skočím. Mají ho tam, dívala jsem se na něho, tak zatím jsem to udělala ještě v plechu, takovém právě kulatém. A tak se to sní, tak místo rovných rohů budou kulaté. Pocukruju a budu mít ke kafíčku. Takže moja svačinka, kafíčko a buchtička, perníček. Já chci ještě jednou poděkovat za vás, že mě radíte v komentářích. Já bych chtěla poděkovat jedné mojí sledovatelce za to, že mě poradila do perníku, že mám dát lžičku sody, že se mě nafoukne a dala jsem to do malého plíšku a konečně ho mám vysoký, konečně se mě to podařilo a je vláčný, je nadýchaný, je měkunký, je výborný. A kafičku mám, latéčko, mně se líbí to kafička, že ho mám vždycky tak tříbarevné, že ho mám tak prostě žíhané. Jdu si dát kafičko, jdu si pustit něco na televizce, jdu relaxovat, nabírat síly na další pracovní týden. Takže dneska jsem měla chuť na tady tenhle parfém. Velvet Blueberry, krásně voní, ale ještě než jsem si ho nanášela, tak jsem použila tady tuhle vazelínu. Já si dávám trošku na ty pulzní body, za uši, na krk,
na krk a ještě prostě kde je tam na ty pulzní boty, tam kde mě ťuká srdíčko a přestříkala jsem to teď tímhle a opravdu ten parfém cítím od rána. Někdo říkal, že když ten parfém cítíte na sobě, že je to špatně, že parfém na sobě nemáte cítit, ale já jsem se ho nastříkala ráno, ale já ho nevnímám, ale nevím, jestli okolí to cítí. Tady tenhle parfém je kytičkový a je v tom parfém kosatec a je takový květinový, taková krásná vůně. Ale já na ten parfém musím mít náladu. Když na něho nemám náladu, tak já si ho na sebe nemůžu stříkat. A dneska jsem na něho měla náladu, tak jsem se s ním nastříkala. Vidíte, že ještě nejsou ani v půlce, ale musím ho vystříkat, protože už ho mám dlouho a mám ho tady na skřínce, tak aby se mě neskazil. A tady tuhle vazelinu opravdu doporučuju. Stála mě 25 korun. Já tu vazelinu vždycky na tom krku pořádně rozetřu, abych se mě neměla krk masný a přestříkám parfémem. Zkuste to, já jsem to četla na internetu, jsem to na YouTube slyšela, několik videí tam je, tam jako vykládal jeden pán, odborník, jak se nanášejí parfémy, jak správně se to má dělat, tak taky radil, že to je, jak kdyby tady tohle, ta vazelina je jak nějaký primer, anebo tam radil krém bez parfemace, že to udělá stejnou službu, ale jsem si na jeho doporučení kopla vazelínu a právě rozdávám tu radu dál. Nebo nerozdávám, předávám vám ji dál. Tak jo. No a ještě jak jsem dělala v té krabici ten pořádek, tak jsem našla normální Garnier Micí gel Hyaluronic Aloe Form Genti Klein Smoti a Revitalis, ale zase jsem se dívala na složení a zase tam nikde nepíšou, jestli s tím můžu smývat make-up. Tady píšou pro normální pleť, včetně citlivé. Je to nějaká nová čistící pěna s kyselinou hyalurovou, z výtažky z aloe vera pro svěží a pružnou pleť. Že to dělá bohatou pěnu a jemně intenzivně čistí pory a zanechává pleť hladkou a svěží. A tady je jenom píšou, že účinně zbaví pleť přebytečného mazu nečistot. Vaše pleť bude zářivá a jemná do 3 dnů. A tady už máte, jak používat. Že nanesete malé množství a na navlhčenou pleť a jemně masírujete krouživými pohyby do obličeje. Ale opět to zase opět ten Garnier zase prostě neodličuje make-up nebo nečistí make-up. Napište mě, kdo tento Garnier má do komentářů, jestli s tím normálně čistíte make-up, anebo je to jenom na nenalíčenou pokožku. Až dodělám ve sprše ten L'Oréal, tak ráda vyzkouším tady tenhle Garnier. Už se na něho těším, protože mám na léto nachystaný Garnier krém. Je to ten Garnier krém je gelový, já ho používám na léto, tak budu mít stejné kombo. Ještě furt relaxuju. Už jsem vypila kafíčku, dívám se tady na nějaké ty videa. A chtěla se vám natočit spotřebováno, ale jak jsem se to nestihla, teďka ještě letím k našim. Ale jelikož toto video bych chtěla ještě dneska vydat, tak spotřebováno natočím v týdnu, jestli budu mít na to sílu a energii.
mám tam zase plnou tašku, mám zase toho tam hodně, tak se máte na co těšit. A dneska jsou taková klidnější, když už mám všecko udělané, ale bolí mě nějak ruka, záda. To je asi tím počasím, protože mě meteor hlásí, že bude pršet už druhý den, tak zítra určitě bude škaredě. A jakmile začne pršet, tak mě zase bude bolet hlava. To je jak na schvál. Dneska jsem si dávala teda suchý šampon, tak mě to udělalo objem, ale nepoužívám batiz, já vám ukážu, co používám a musím letět, já se ještě ozvu. Takže tohle je pro mě topka. Už tam mám vlastně zbytek a mám koupené další balení. Stojí to nějakých 69 korun a já jsem tady s tímhle velice spokojená. Má to 200 ml a za tu cenu se to hodí. Nedělá to takový bílý povlak, jak to dělá ten batis. A krásně to voní a je to paráda. Takže je už 17:30, já už jsem nachystaná do práce. Já si vždycky chystám tady vlastně hrnek s čajem, vitamíny, na jablíčko, v lednici už mám nachystanou svačinu a ještě si chystám kabelku a chystám si věci. Já si to všecko, já jsem naučená z domu, si to chystat den dopředu. Tady už mám nachystané věci, tady už mám nachystané, co si obleču a tady už mám nachystanou kabelku. Řekněte mě, jestli to děláte taky, tak pro mě je to lehčí, že já se potom ráno ustelu, v klidu obleču, v klidu namaluju, ještě v klidu posnídám a zabere mě to cac půl hoďky. Ze vším všudy. Než ještě ráno létat, chystat. Já jsem prostě tak zvykla. Takže, já teďka natáčím ještě furt na Redmi Xiaomi. Takže to jako ta kvalita není moc dobrá, protože jsem myslela, že na Apple budu natáčet spotřebovánce, ale jak jsem se dneska k tomu nedostala, protože jsem teďka ještě byla u našich, teď jsem dolítla, nachystala jsem si věci do práce a budu se pro dnešek s vámi loučit. Jestli se videjko líbilo, zanechte mě odběr, zanechte mě like a budu se těšit u dalšího videjka. Ahoj!